Dobrý večer vám všem tady ve studiu televize Barrandov. A děkuji vám, že jste přišli v tak hojném počtu, až nečekaném. Děkuji vám. A dobrý večer samozřejmě i vám u televizních obrazovek. Vítejte v aréně Jaromíra Soukupa. Pořadu, kam hosté přicházejí po špičkách. Protože do poslední chvíle tak nějak neví, co na ně vytáhnu. A já mám pro vás špatnou zprávu. Dnes totiž nebude tabule. Prostě nebude. Ale slibuji vám, že jsem si na naše zákonodárce, a tedy zastupitele, připravil něco jiného. A upřímně si myslím, že ani to je nenechá klidnými. Právě naopak, ale nepředbíhejme. Pojďme si spíše říci, že zbývají 3 dny do voleb. Do dalších voleb. Tentokrát do voleb do Europarlamentu, Evropského parlamentu. Tentokrát jsou to takové speciální volby, protože nikdo z nás neví, proč bychom k ním měli chodit a hlavně, co z toho budeme mít. To ovšem většinu politiků moc netrápí. A tak nám slibujou modré z nebe a někteří z nich si opravdu myslí, že jim to uvěříme. No fakt. Takhle naivní jsou. Ale fakt, si tady někdo myslí, že 21 politiků, tedy nových europoslanců z Čech, dokáže přesvědčit dalších 28 členských států a dalších 731 poslanců, aby hlasovali v náš prospěch jako České republiky? No nevím, ale nejzábavnější mi to ovšem přijde na jednotlivých kandidátech. Ti se tváří, jako by to byli právě oni, kdo umí zařídit, že se Evropský parlament bude hýbat tak, jak oni budou pískat. Ale to je samo sebou konina. To je stejné, jako kdybychom třeba, teď je mistrovství světa v hokeji, půjčili našeho výborného brankáře italskému hokejovému týmu a on by chodil a říkal, že teď je to v klidu, že nyní mají titul mistrů světa v kapse. A na chlup stejné je to s politikou, ale on to vysvětlí. I ona má přeci svá jasná pravidla, protože co si budeme povídat? Politika byla a je a bude týmový sport. A v každém týmu musíte mít tedy kromě Messiho nebo v případě hokeje Voráčka i spoustu dělníků, kteří vám na ty vítězné šance budou nahrávat. Čímž teda nechci snižovat zásluhy onoho lídra, to ne, právě naopak. Jsou to totiž oni, kteří tu politiku posouvají kupředu. A není to jen český premiér Andrej Babiš, ale třeba, a teď od části publika očekávám třeba pískání, i maďarský premiér Viktor Orbán, nebo německá kancléřka Angela Merklová a další. To všechno jsou lídři. Lídři, ať už mají názory, jaké mají, ale jsou výrazní. Jsou to lídři, kteří mají charisma a přirozenou autoritu. Ostatně ono charisma, ať se nám to líbí nebo nemá, třeba i Donald Trump. A nebo, a to neuslyší hodně lidí rádo, i Vladimír Putin. Ale zpět k těm našim volbám. Zkrátka z nich mám pocit, že tady poslední dobou jenom sledujeme, jak se většina politiků prostě trumfuje ve slibech. Kdo slíbí víc? A jasně, že jsou všechny ty sliby o tom, kolik kdy vám přidají, moc hezké, to je, ale ruku na srdce, je to dost. Nezasloužili byste si víc, zasloužili. A taky chci říci, že kromě peněz bych od politiků chtěl slyšet i vizi. Kvalita potravin je důležitý téma, o tom žádná, ale to je přeci jejich povinnost, domácí úkol. Já od politiků chci slyšet velkou vizi, chci být veden. Přál bych si, aby mi slíbili hrdou, sebevědomou zemi a nejenom to, že možná za 15 let budu mít stejnou čokoládu jako v Německu. To přeci má být samozřejmé. Kvůli tomu nemusím v pátek ani vycházet z domu jako k volbám, nebo se pletu. Takže jsem vás chtěl poprosit, až půjdete k volbám a fakt jděte, tak volte někoho, kdo vám nabídne víc, než jenom změnu času. Někoho, kdo vám nabídne hrdost, kdo má opravdové charisma, je rváč a víte o něm, že se prostě nenechá porazit nebo semlít nějakým úředním byrokratickým molochem. A věřte mi, na řeči v tom nedejte. Hodnoťte činy, protože sliby se slibují a blázni se radují. Tak a nyní si pojďme představit 5 hostů, kteří vás dnes, já nevím, přišli poučit nebo možná i bavit a také trochu přesvědčit o tom, že politika je boj o život a o prachy. Jako první dnes přichází biofyzik, místopředseda strany, poslanec parlamentu, člen výboru pro evropské záležitosti a hrdý obyvatel Litoměřic Mikuláš Peksa za Piráty. Dobrý večer, pane Pekso. Tak. A druhým mým hostem je dnes europoslankyně, která se tedy narodila v Novém Jičíně. A dále vám o ní mohu říci, že v létě vede ráda dětské tábory. V Evropském parlamentu je členkou výboru pro životní prostředí, veřejné zdraví a bezpečnost potravin. Přichází lídrně kandidátky KSČM paní Kateřina Konečná. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. A ve studiu mohu přivítat i lídra kandidátky ČSSD, muže, který Europarlament zná jako své boty, protože má
mimo jiné 98% účast na jeho plenárních zasedání. Takže mimořádně pracovitý člověk. Ano, přichází biolog, rodák z Mariánských Lázní a lídr kandidátky ČSSD pan Pavel Poc. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. A dalším mým hostem je dnes je hlavní tvář SPD. O, co by to bylo za arénu, kdyby nepřišel člověk, který to z popeláře a prodavače popcornu v kině dotáhl až na pozici místopředsedy sněmovny. No jo, Tomio Okamura. A na závěr to nejlepší. Za hnutí ANO 2011 přichází do arény ministryně pro místní rozvoj, poslankyně. Mimo jiné členka správní rady horské služby a patriotka Hořic, paní Klára Dostálová. Dobrý večer, paní ministryně. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak. Dobrý večer. Dámy, konečně, děkuji, že jsou tady dvě dámy a že tedy pánové nejsou v takové převaze. Já jsem si na začátek pro takové ozvláštnění nebo nalákání diváků, že ta debata bude zajímavá, připravil takovou novinku. Já tady mám obálky a v ní jsou otázky. A já vás poprosím, abyste si každý nějakou vybral a postupně začali odpovídat. Samozřejmě logicky, ten, který bude odpovídat poslední, bude mít nejvíce času na přípravu. Tak. Tak, tři byly pro mě. Tak. Paní ministryně, co jste si vytáhla? Co říkáte na výroky jesenického radního Martina Langa? No jo, jsou to takové otázky, no, aktuální. Zachytila jste je? Zachytila jsem je a já myslím, že ta odpověď bude velmi rychlá, protože já si myslím, že jakýkoliv výroky o tom, že se má někdo zabít, to je prostě už opravdu velký dotek dna a je to odsouzení hodné, takže co já bych tomu více dodávala. Hmm. Já myslím, jak říkají na Moravě, cajk. Pane Okamuro, co jste si vytáhl? Tak já přečtu otázku, děkuju za ní. Co považuji za největší ekonomické lumpárny za poslední roky s posvěcením státu? Tak, já si myslím, že bych řekl krátce dva okruhy. Rozhodně, pakliže teda to vezmu s trošku delším horizontem, je to zločinná privatizace 90. let, kvůli ní mají lidi nízké důchody. A kdo se na tom podílel, kdo tady vládl nejdéle, i z té doby je to ČSSD, ODS a KDU-ČSL. A druhou lumpárnu považuji exekuční systém. Spoluautorem je člen ČSSD pan Koudelka, který teďka kandidoval na zástupce ombudsmana. A ty statisíce lidí v dluhových pastech a ty exekutoři, já tomu říkám státem posvěcená lichva. Opravdu to je zrůdnost a můžou za to tyto strany, dobře, o kterých hovořím. Takže privatizace exekuce. No, protože já rozlišuju takové ty lumpárny s posvěcením státu, kdy se s prominutím v uvozovkách krade legálně, rozumíte, třeba solární baroni, jaksi zmanipulované privatizace. To jste chtěl říci, protože ty normální lumpárny, tedy normální v uvozovkách, které jsou stíhatelné, no tak ty doufám, že se stíhají. Já jsem mluvil o těch státech posvěcených lumpárnách a ty solární baroni, no tak zdůrazňuji, tam u toho byla samozřejmě ještě ODS. No jo, pane Pocit, co to tam máte? Tak vzhledem k tomu, že já jsem optimista spíš, tak mě to taky vyhovuje, protože nejlepší politický počin za poslední roky a vzhledem k své profesi a vzhledem k tomu, co pokládám za největší hrozbu, a to je změna klimatu, tak bych řekl jednoznačně největší politický počin za poslední roky Pařížská dohoda. To je naprosto unikátní záležitost. Tak kdybych se měl bavit doma o české politické scéně, možná bych jmenoval zrušení karenční doby. Pařížská dohoda na ochranu klimatu. No tak jste biolog a člověk, který se zabývá životním prostředím. Paní Konečná, co jste si to vytáhla? Já jsem si vytáhla, jaké máte výhrady k soudnímu systému. No jo, teď se hodně demonstruje, jak si za nezávislost justice, tak jsem si řekl, nebudu se ptát, nebo do těch otázek nebudu psát, jestli je ohrožená justice, ale jestli tady jsou nějaké výhrady z vaší strany. Já myslím, že jich poměrně hodně, především je neskutečně zdlouhavý, což vám dosvědčí každý, kdo se chce dobrat nějaké spravedlnosti. A pak musím říct, že mě překvapily ty dvě poslední rozhodnutí, ať už v kauze Rittig, kde to bylo, jakým způsobem to bylo řešeno a vlastně všichni odešli bez trestu. A druhé, což teda vůbec nechápu, je rozhodnutí ústavního soudu. Tam musím říct, že jsem velmi zklamaná, protože to, aby někdo mohl
politické názory nebo za politické názory vás vyhazovat z hospod, nepouštět do hotelu, to je něco, co si myslím, že myslíte prostě... to rozhodnutí, jak ten hotelier ostravský tedy nutil ruské turisty podepsat to, že nesouhlasí s okupací Krymu, jinak jako je neubytovali, to myslíte? Jakoby. Já sice chápu, že je to svoboda podnikání, ale z druhé strany jako to opravdu chceme dovést do toho extrému, že vy jako Jaromír Soukup nebudete moc přijít do hospody, protože pan majitel hospody vás prostě nemá rád? No, no. A nebo tady vaši diváci, kteří se na vás dívají každý večer, to myslím, že a budou muset podepisovat, že už se nikdy nebudou dívat na arénu Jaromíra Soukupa, to by byla škoda, ne? To nevím. Ale vidíte, já se držím zpátky, protože je to vaše show, takže držím se zpátky a vaše názory prostě nekomentuji. Pane místo. Pane Soukup, já jestli můžu, já jsem v té obálce našel 100 korun. Nevím úplně přesně, co jste tím chtěl říct, ale jsem si bezpečně jistý, že pokud chcete sponzorovat Pirátskou stranu, tak správné řešení není strkat 100 korun do obálky místo předsedovi. Správné řešení je najít si číslo účtu a transparentně na něj poslat dar, aby to všichni viděli. Tak se to má dělat. A to, co tady jste zkusil, tak to se mi velice, velice nelíbí. A rozhodně bych nerad, aby se něco podobného někdy opakovalo. No byl to takový fórek. Takový fórek. Říkal jsem si, úplatky se dávají v obálkách. Do jedné z těch obálek dám 100 a pak budu moci říct, neberu platky, nebo se z toho zblázní. Že si to vytáhnete zrovna vy, známý bojovník proti korupci. To je takový kouzlo nechtěnýho. Tak já bych si s dovolením vzal zpátky. Nechte si ji, ať je to transparentní. Jinak k té otázce, co si myslíte o panu Antonínu Staňkovi, já jsem rád, že už je pryč. Ministerstvo pana Staňka mělo v gesci copyrightovou směrnici, tu cenzorní směrnici, která cenzuruje český internet a která prošla právě díky tomu, že Česká republika hlasovala v Radě EU pro ní. Pan ministr Staněk měl na stole vládní pozici, měl na stole pozici výboru pro evropské záležitosti poslanecké sněmovny, měl na stole pozici senátního výboru pro evropské záležitosti. Všechny tři tyhle ty pozice byly zamítavé ve vztahu k daní z odkazu a ve vztahu k těm cenzorním upload filtrům. Obě věci se v té směrnici projevily a přesto ministerstvo pana Staňka hlasovalo pro. Takže z mého pohledu tohle je jasně přes čáru a pan minister tam prostě už nemá být. Věřím tomu, co jsem tady dělal s ostatními, nekomentuji. Je to váš názor, vaše show, paní ministry. Tak pojďme k těm aktualitám. Tohle byla takový, víte, oni totiž ty diváci mají tendenci, když je to nebaví, přepnout. A když začnu hned s moc vážnými tématy, tak se to může stát. Tak jsem si snažil to nějak odlehčit. A teď tedy pojďme k tomu vážnějšímu tématu. No, já jsem si našel, že jste, pan premiér to říkal, a paní ministrině Maláčová také, že jste nakonec shodli se, našli nějakou shodu na tom vyplácení rodičovské. A já to tady ocituju. Paní Maláčová řekla, částka se bude odvíjet od předchozího příjmu a věku dítěte, tedy od počtu měsíců, které zbývají do čtvrtých narozenin. Já jenom shrnu, že se to tedy má zvednout na 300 tisíc, 220 tisíc korun, nejvýše do 4 let věku dítěte. A já vám řeknu, že tomu nerozumím. Jak to teda dopadlo? Jak to tedy, teď bude to pro všechny ty děti? Nebo... Tak, tam je samozřejmě, to mělo určitý vývoj, ten rodičovský příspěvek. Já tedy musím za sebe říci, že mně se docela i líbil návrh, který padnul 18. myslím září nebo října na koaliční radě, že by to tedy mělo být až samozřejmě pro všechny děti stejně od 1.1.20. Já to analogicky přirovnávám k tomu, že když se zvyšovalo porodné, tak samozřejmě taky byly děti, které se narodily 31.12. a maminky dostaly nějakou částku a po 1.1. to byla jiná částka. Ale samozřejmě došlo ke kompromisu a paní ministryně financí tedy navrhla kompromisní řešení, protože jí to nepřišlo spravedlivé, paní ministryně financí, a proto navrhla, že tedy ta částka 300 tisíc vlastně bude pro všechny, kdo mít dočerpán ten příspěvek 220. Vy jste se mě ptal, jak to je, tak je to pro všechny, kdo nebude mít dočerpán do těch 300. 220. Ano. Takže jsem to pochopil špatně, že plných 300 tisíc opravdu dostanou až ty děti narozené po 1. lednu 2020. Ten příspěvek 220 do 31.12.2019. Jo, chápu. No. A teď ještě další věc, a teď předpokládám, že další se k tomu připojí. Vy jste začali projednávat takové zásady státního rozpočtu na 2020, to se tradičně dělá už v této době, o prázdninách se to dává na ministerstva k připomínkovým řízením, aby prostě před koncem roku ten zákon mohl být schválen. Ten státní rozpočet má skončit schodkem 40 miliard korun, úplně stejně jako letos, je to reálný? Ano.
tak já jsem samozřejmě předpokládám, něco jiného je plánování rozpočtu a něco jiného, jak to skončí. Zatím jsme samozřejmě v těch uplynulých letech skončili přebytkem a také jsme plánovali schodek, takže samozřejmě vždycky se potřeba podívat na to, jak ty finální rozpočty dopadnou. A já jsem samozřejmě ráda za to, protože se řadím mezi takzvané investiční ministry, že skutečně jsme byli vyslyšeni a investice se zvedají. A pokud ten schodek je 40 miliard ve prospěch investic, tak si myslím, že na tom není nic, jako co by bylo osvědčené. Vašim investicím a k bydlením se určitě ještě dostaneme. A druhý představitel tedy vládní strany. Tady byla taková debata o vámi navrhované bankovní dani, tedy sektorové dani, nikoli v ty bankovní z těch transakcí, prostě sektorové dani, dodatečném zdanění bank. Ta nějak zůstala na půl cesty, protože Andrej Babiš tedy představil ten svůj národní rozvojový fond, do kterého by banky tedy ze svých zisků měly něco dobrovolně nebo napůl dobrovolně přispívat, nebo jak to je vymyšlené. A z toho by se tedy měly hradit obecně prospěšné výdaje. No, bankovní asociace se nechala slyšet, že to vítá a řekli, že jak si to vítají proto, že nepůjde o financování jednorázové spotřeby, ale o tvorbu aktiv, která společnost využije pro svůj dlouhodobý sociální a ekonomický rozvoj. Oni ty banky říkají teda, no, vy ten státní rozpočet vedete špatně, protože projídáte ty peníze, které my tam jaksi odvádíme, ale když uděláme speciální fond, na který tak nějak budeme dohlížet, aby se neutrácel za spotřebu, tak s tím souhlasíme. A vy s tím souhlasíte? Mně to připadá, nejdřív na tu první otázku, mně to připadá takové zvláštní. Ono se říká jako daně a smrt a my si myslíme, že prostě daňový systém má být jasný, jednoznačný a transparentní. Já si nechci představit, že někde sedí premiér u jednoho stolu s těmi bankéři a říká, tak ty socani vám chtějí sebrat těch 14 miliard, tak mě každej dejte jako 3 miliardy a jsme kámoši. To spíš zní, že by to bylo takové jako výpalné, tak to se vám nelíbí a s tím my souhlasit nebudeme. A co se týká té poznámky toho bankovního sektoru, no tak oni asi možná mohou mít radost, že ušetří, ale rozhodně si nemyslím, že platy hasičů, zdravotních sester nebo peníze na školy, že to je nějaké projídání budoucnosti. Hmm. To teda v žádném případě. A mně to přišlo jako takový, nevím, no, co myslíte, pane Pexo, mně to přišlo takový jako divný, že my ostatní daňoví poplatníci, kteří povinně odvádíme, ať už jsou to daně nebo sociální pojištění, zdravotní pojištění, jako konec konců jakoukoliv další platbu, která je povinná ze zákona, třeba koncesionářský poplatek, tak prostě nemáme vůbec žádnou šanci rozhodovat o tom, co se s ním stane. To prostě je ve státním rozpočtu a tak to je. A teď banky by mohly? Já si myslím, že by popravdě řečeno bylo užitečnější víc než všechny tyhle ty projekty na proinvestovávání cizích peněz, nechat ty peníze skutečně lidem, aby si je mohli využít, jak uznají za vhodné. Já bych prostě, a my jsme to navrhovali, aby se plošně snížilo zdanění práce. Pojďme si říct, že prostě tu základní sazbu, která tam momentálně je, prostě ta sleva na poplatníka, navýšíme o 5000 korun, tak prostě zůstane 5000 korun každému občanovi pracujícímu v České republice v kapse a myslím si, že to bude zdaleka pro rozvoj naší ekonomiky nejlepší. No, dobře. Je to vaše teze, já se s tím teď nekonfrontuji, ale s čím se chci konfrontovat? To je to stále opakující, ne s vámi, ale chci si to nechat vysvětlit. To stále opakující se mantra před každými volbami a teď už v podstatě na celém světě, že ty volby ovlivňuje Rusko, Čína, Severní Korea. Zaškrtněte, co se vám jako líbí. A mě by teda zajímalo, jestli do téhle předvolební kampaně je Rusko zapojený, nebo jestli něco takového je, protože já se přiznám, že prakticky si to neumím úplně představit. Nebo já nevím, a nebo mi to vysvětlete. Já bych se možná netočil na tom, kdo nebo co to ovlivňuje. Pojďme se bavit o tom, že v rámci těch voleb se dějou různý prasárny. Pardon za ten výraz. Předpokládám, že vám by se, pane Soukup, asi nelíbilo, kdyby někdo vzal vaši fotku, jak tady prostě jako koluje internetem a pod to napsal prostě tohle je nebezpečný pedofil a pak to začal někde šířit. Myslím si, že by se vám to asi hodně nelíbilo. Je to jako sprostěrno, na tom se shodneme. Myslím si, že stalo? Tuplem sprostěrno by to bylo v situaci, kdy vaší fotku někdo vezme a tímto způsobem zneužije a ještě speciálně vlastně propaguje na internetu třeba mezi rodiče dětí, protože ty obzvláště můžou mít z toho strach. A myslím si, že prostě takovéhle věci by se dít neměly a je třeba to nějakým způsobem adresovat. A bavíme-li se o tom, co se stalo a co se nestalo,
SPD Praha na svém facebookovém účtu zneužila profilovou fotku Ivana Bartoše. V podstatě vzali ji a vytvořili princ, nebo obrázek, který vypadá jako post pana Bartoše, který prostě nebyl pravý. A co tam bylo na záležitosti? No ale co tam bylo? Já jsem trošku, já nemám totiž Instagram ani Twitter, já mám jenom Facebook, do kterého se moc nekoukám. Takže... Podstatná na celé věci je, v případě, že se něco takového hledě, já si myslím, že je slušné si ověřit, jestli takový výrok byl pravdivý a prostě šířit tento typ dezinformací by prostě není slušné a nemělo by se to dělat. Tak jestli můžu, no ale tak proti tomu obecnému konstatování pana Peksy, že jak si zneužívat fotografie a dávat k ním lživý výroky nebo nepravdivý výroky správný není, ale bohužel mám ten handicap, že teda nevím, o co šlo. Tak... Já samozřejmě nebudu ty pirátské nesmysly komentovat, protože já také nevím, o co šlo. A co jste tam udělali? Ale vím, my jsme neudělali nic, takže já o tom nevím, ale o čem vím, a to už je konkrétní věc, nikoliv imaginární, je, že na průvodu pod záštitou pražského primátora Hřiba pirátského přes 14 dny se distribuovaly tvrdé drogy. Dva lidi byli zatčeny, distribuoval se tam pervitin a extáze a přes 100 lidí bylo policií postiženo. No takže omlouvám se, ale... Musím i kvůli dohledu jaksi rady pro rozhlasy televizní vysílání. Já se fakt budu snažit dneska spravedlivý, fakt. Tak. Ale já musím říct, že ten pochod pan primátor ale neorganizoval. Byl pod jeho záštitou. Ten si někdo ohlásil a on tam záštitu, jenom šel. Já bych záštitu on nad pochodem za legalizaci drog opravdu nikdy nedal a žádný SPďák. No jo, ale jestli můžu Já jsem dal technickou poznámku, aby to nevypadalo, že pan primátor Hřib organizoval ten pochod, no, on ho neorganizoval. Dal pod záštitou a to je jeho volba, jestli záštitu dáte nebo nedáte. Já bych prostě drogovým pochodům, já bych nikdy záštitu nedal. Kapu. Ale jestli se můžu vyjádřit teda k těm otázkám, které tady byly. No, já jenom velmi rychle, protože nás tlačí čas. Vy už jste mluvil. Tady v Praze proběhla demonstrace organizovaná SPD. Já vím, a někdo tam hajloval, někdo nastrčenej tam hajloval. Pan Okamura to přiznává. Někdo nastrčenej tam hajloval. Počkejte, pane Okamuro, pojďme udělat dohodu. Pojďme udělat dohodu. Já vám položím otázku další, kterou na vás mám připravenou. Já jsem vás chtěl jenom nechat vysvětlit tu fotografii. A teď vás musím všechny předušit, protože teď nás všechny, i mě, předuší reklamní přestávka. Nedá se nic dělat. Tak, sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání a přišli diskutovat. Tedy je to 5 hostů, takže se snažím být co nejrychlejší a snažím se, aby otázky padaly co nejrychleji. A zde ve studiu jsou Mikuláš Peksa za Piráty, Kateřina Konečná za KSČM, Pavel Poc za ČSSD, Tomio Okamura za SPD a paní Klára Dostálová za ANO 2011. Pak. Pane Okamuro, my jsme před reklamní přestávkou tady měli tu rozmíšku, nebo jak to říct, takové výměnu názorů s panem Peksou. Kde byl tedy ten zmiňovaný post? Já jsem se o reklamní přestávce na to podíval. A opravdu tam je post, který vypadá jako, že je post pana Bartoše, předsedy Pirátů, s jeho fotografií je identický a ten text tedy údajně jste vytvořili vy a je tam tedy ta nebezpečí záměny. Hovoří se tam něco o drogách a tak dále. No, v obchodě tohle jako není fér. Tomu se říká parazitování na pověsti v obchodě. Máte úplnou pravdu. Já jsem osobně terčem těchto sluníčkářských vtipů, kdy nám nastrčí něko na demonstraci a pak říkají, že tam někdo byl, vytvoří nějaký, postrčí nám vždycky nějakou grafiku, v tom jsou právě ti piráti, vždycky experti, a pak říkají, že něco SPD dělá špatně. Helejte, nechte už ty hrátky tady, nechte vždycky postrkování nějakých provokatérů, přestaňte s tyhle ty sluníčkářské maníry. To znamená, my jako SPD, nikdy takového nevytvářeli. Pan Peksa měl pravdu, že tohle se nedělá, ale jak já nevím, jestli jste to udělali vy nebo to, ale pan Peksa obecně pravdu. Ale je pravdou to, a všichni to vidí celá republika, že váš předseda Ivan Bartoš prokazatelně vítal migranty s transparentem, prokazatelně byl členem Antify, což je teroristická organizace ve Spojených státech. Takže to je prostě pravda, přiznejte se k tomu, všichni to víme. No takže jestli to byly posty tohoto typu, tak jsou pravdivé a proč se za to váš předseda stydí, to taky nechápu. Ale jestli se můžu vyjádřit... Jo, pane Okamuro, můžete se tedy vyjádřit k tomu, co padlo, aby jsme postupovali ke státnímu rozpočtu? Já bych teda velice rychle. Rodičovský příspěvek. Určitě jsme pro navýšení, ale jinak, než tady předvádí už 5 let vláda hnutí ANO, ČSSD a nyní s KSČM podporou, protože nám tam chybí ta adresnost.
Prosím, my nechceme v SPD podporovat plošně všechny rodiče. My chceme, aby tam byla podmínka pracovní minulost, my chceme, aby byla podmínka čistý trestní rejstřík, my chceme, aby případně... Takže rodičovský příspěvek, protože my odmítáme podporovat nepřizpůsobivé a to mi opravdu tady chybí. Já jenom tady musím zasáhnout, my podporujeme děti, prosím vás, moment. Děti. No počkejte, to dostávají ty rodiče a ty to pak třeba propijou, anebo vrací. Přeci mi, paní, si nechcete říkat, že tříletý dítě manipuluje s penězma. To mi prosím vás neříkejte. Paní ministrině chce zareagovat. Ale ty nepřizpůsobiví rodiče, pane Okamuro, oni to zneužívají. Prosím, buďme slušní, paní ministrině, to chce zareagovat. Je členka vlády. Za prvé samozřejmě opravdu pojďme mluvit o podpoře, je to na děti. To znamená, my se snažíme pomoci těm rodičům, aby se mohli postarat o svoje děti. To je samozřejmě jasné. Není to plošné, už jsem to tady říkala, kdyby mě bylo posloucháno, tak je to skutečně pro ty rodiče, kteří nedočerpají ten příspěvek 220 tisíc do 31.12.2019. Já si myslím, že děti si rodiče nevybírají a nemůžete je takto selektovat, tak, to by tak, bylo tak já na to odpovím. Podle našeho názoru není v zájmu společnosti, aby tady byly rodiny, kde jsou práceschopní rodiče, ale notoricky nepracují, mají 10 dětí a ze sociálního systému si udělali obživu. To není pravda, co říkáte. A s těma penězma nepracují ty tříleté děti, ale dostávají je ty rodiče. A když to někdo potom prochlastá nebo prohraje vrací automatem, že je nepřizpůsobivý, to opravdu není správný systém. Já jsem už v tom úvodu, pane Okamuro, počkejte. Já jsem v tom úvodu říkal, že jedna věc jsou sliby a druhá věc je, jestli se vůbec podaří je tak, a já řeknu splnit, jednu větu. Zrealizovat. Tak jenom mě řekněte příklad, jak tohle to chcete zrealizovat. Je to, obecná úplně... pravda je to, že by se příspěvek, rodičovský příspěvek neměl prochlastat. Proti tomu prosím asi vás, nikdo neprotestuje. Problém je akorát v tom, jak to chcete tak, udělat. My to máme v programu. My chceme, aby jsme podpořili pouze pracující rodiny s dětmi tím, že u prvního dítěte snížíme daň z příjmu o 50% a od druhého dítěte a dále daň z příjmu dáme nulu. To znamená, ten příspěvek, ty peníze zbydou jenom pracujícím rodinám a ty, co prokazatelně nepracují, a tyhle ty daňové pobídky daní z příjmu jsou normální. Ty to děláš tady v jiných případech. Paní Konečná, já vím, od teoretizujících otázek, já bych měl praktickou otázku. Takovou, která podle mě se dotýká nedodenního života lidí, zejména na Ostravsku, těžce zkoušeném regionu. V historii OKD a všechno to víme. A teď je tam problém, který se jmenuje ArcelorMittal, což je obrovský zaměstnavatel, jsou to tedy největší hutě na Ostravsku, které jejich jaksi majitel, Int Lakshmi Mittal, musí prodat podle nařízení Evropské unie, aby mohl koupit nějaké italské hnutě. No a vede se tam tedy debata o tom, že ten nový zase indický majitel by to mohl zavřít. A Andrej Babiš nabídl, že by to chtěl odkoupit za korunu. No. Akorát ono to za rok 2017, když jsem se díval do obchodního rejstříku, vidělo 3 miliardy. A já teda, kdyby mě někde byl takovejhle kšeft, že bych za korunu koupil podnik, který vydělal 3 miliardy, já bych se hlásil. Ale já chápu, proč to pan Babiš udělal. Ale Ostravsko, ArcelorMittal, co s tím? A jste členkou Evropského parlamentu. Tak. Já vlastně strašně moc děkuju za tu otázku, protože je opravdu už konkrétní. Já jsem na kauze ArcelorMittal začala pracovat před rokem. Ptala jsem se a scházela jsem se na Evropské komisi s řadou lidí, protože mě oslovili odboráři Arceloru a taky mě vyhodnotili jako jedinou poslankyni Evropského parlamentu, která jim reálně pomohla. Ptala jsem se za ně, ale bohužel došlo k tomu, že Evropská komise nakonec, není to ještě úplně pravomocné, tak rozhodla, že to prodá Liberty, nebo že si to od Arceloru může koupit Liberty, což v tuhle chvíli, ve chvíli, kde to je firma, která si půjčuje od britské vlády a nemá na to, aby nějakým způsobem sanovala své vlastní hutě, tak já nepovažuji za šťastné. Já se nebráním tomu, aby to měl stát. Stejně jako jsem se nebránila tomu, abychom tady měli čtvrtého telekomunikačního operátora, kterého bude vlastnit stát. Stejně jako se nebráním tomu, abychom tady měli státní banku. Teď, co je na tom špatně, tak na tom vydělávejme. Všechno tohle vydělává. No, jiné, proč by to nemohli OKD mít je teď rukou státu a vydělává. Proč by to nemohli mít ty lidi a dostávat z toho ty peníze a ne pořád nějací takzvaní... A máme nějakou informaci o tom, že to ta Liberty House prostě nekupuje jenom proto, aby to zavřeli? No to bohužel nemáme. Já jsem se na to také ptala Evropské komise. Upozorňovala jsem je na to, že to tam hrozí, protože Liberty nemá, nebo z těch informací, které já mám,
Tak říkám znovu, půjčuje si teď od britské vlády, podle mých informací. Nejsem si úplně jistá, že je to správně. Odboráři se bojí úplně těch 8 tisíc zaměstnanců a zhruba 30 tisíc v návazném provozu. Chápu, že se bojí. Věřte mi, bojovala jsem za vás, bojovat budu a vždycky jsem se snažila o to, aby v Arcelorou byly především pracovní místa a byl to fungující podnik a to budu dělat nadále. To je pravda, ale jedna věc je pravdivá. Ta mantra, že cokoliv je státního zbankrotuje, protože stát z nějakého důvodu to není schopen vůbec řídit, ať už jde o jakýkoliv podnik průmyslový nebo podnik služeb typu Česká pošta, tak evidentně prostě není tak absolutní, když o České poště teda dobrý. Ale OKD je ve státních rukou a teď funguje dobře, dokonce vydělává, takže... My s tím určitě ministrině... nebudeme mít problém a jak jsem řekla, jakoby... Když se bavíme, a byly tady velké debaty i u vás, o čtvrtém telekomunikačním operátoru, já se ptám, proč nemá být státní? Proč nemá být státní? Proč ho nemají používat státní instituce? Tomu se dostane. A minimálně to volání tak. Budeme mít levnější tak. Všichni. Paní ministře, chcete hned, nesmíš. Protože teď je na řadě tady pan Poc, ale... Já samozřejmě, vzhledem k tomu, že skutečně tam se musíme mít tu podstatu věci, jsou ty zaměstnanci a ty věci, které se tam dějí. Proto je tady je nabídka, byť jste ji trošičku jakoby tady zpochybnil, ale ta nabídka státu, protože my se také obáváme, je potřeba se opravdu detailně podívat do těch věcí, jak to tam je, proč zrovna britská vláda a tak dále. Proto tam samozřejmě no, stát logicky, víte, a je to absolutně logické, desetitisíce lidí, přímo v hutích a v návazujících jaksi malých firmách, středních firmách, které jsou v dodavatelských pozicích, přijde o práci. No tak to samozřejmě bude nejen tedy sociální katastrofa a společenská katastrofa na Ostravsku, ale bude to samozřejmě katastrofa pro státní rozpočet, myslím, protože ty lidé přijdou, dost, si tohle nezaslouží. Přijdou na pro sociální dávky. Tak, pane Poci, předpokládám, že se vyjádříte, ale k tomu Ostravsku. Já jsem si teda... já vám dám otázku a vy se vyjádřete, která k čemu chcete. Ale já jsem si teda... Jak je tady zvykem, jak je tady zvykem. Já jsem si našel, když jsem si dělal ty informace o Ostravsku, já jsem to teda nevěděl, že se stále nedaří uhasit v Ostravě Heřmanicích nejdelší požár v České republice. Hoří to tam už 20 let a mimo jiný, vy jste expert na životní prostředí. Ano. To jako dost zásadně přispívá ke špatnému ovzduší. Určitě. A to je ta moje otázka tak, a teď máte ring volný. Super. To je poměrně stará informace. Odval Heřmanice skutečně hořel 20 let. Tam byl technologický problém. To je v podstatě možné uhasit jenom tak, že se to odtěží a během toho odtěžení se to uhasí. Ta linka, která tohleto umí, se začala stavět za našeho ministra Mládka, protože ty problémy prostě řešíme. Já vím, že někdy se zdá, že ta pravda se nejlíp demonstruje. Dneska to tak vypadá, nejlíp demonstruje hlasitým křikem, ale ono to je spíš otázka práce. A za dalšího našeho ministra se tahle ta linka dokončila. Ta linka teď začíná pracovat. Hledá se tam, je tam trošku problém s financováním, ale myslím, že to půjde docela dobře řešit z evropské úrovně. Pokud někdo zavolá, velmi rád tomu pomohu. A během 10 let by to mělo být odtěženo, což je jediná technologická možnost. Během té těžby se ten hořící materiál uhasí a zhruba asi za 10 let by měl být od odvalu Heřmanice pokoj. Jestli se někomu těch 10 let zdá dlouhá doba, tak je dobře si uvědomit, jak obrovská plocha ten odval je. To je prostě něco, a dopad na ovzduší na Ostravsku? Dopad na ovzduší je naprosto příšerný. No. Není to jenom tenhle odval, oni tam jsou ještě další dva. Nicméně technologie je na světě, velmi brzy se spustí a to řešení, myslím si, že bude docela dobře fungovat. Já jsem si četl, vy jste tady expert na životním prostředí, já jsem se na tuhle debatu chtěl trošičku připravit, tak jsem si četl různé věci. A ministr životního prostředí Richard Brabec říká, že, jak jste řekl, ta pařížská dohoda o ochraně klimatu, že její podmínky plníme s předstihem. A že se nám bude, to řekl ministr životního prostředí Brabec, že bez problémů plníme s předstihem. A že do roku 2030 snížíme emise skleníkových plynů o 45% a 85% do 2050. Takže to vypadá, že jsme takový ekologický premiant. A vedle toho je výzkum Centra pro výzkum veřejného mínění, kdy 81% lidí se domnívá, že stav životního prostředí u nás není dobrý. Tak, nevím, kde je pravda? Co se týká těch statistik, já věřím spíš expertům z Climate Action Network a ty celkem jasně říkají, že premiantem je Švédsko, které umí zhruba asi tak 77%. Portugalsko je druhé a Kateřina by mi asi pomohla. Myslím, že třetí je Francie, že jo? A Česká republika je se svými 33% někde na 19. místě.
takže nevím, odkud pan ministr bere ten svůj optimismus. A domnívám se, že budeme mít poměrně velké problémy, abychom těm klimatickým závazkům dostáli. Ale ono to má jednu zradu a proto to nebude jednoduché. My přece nemůžeme ty regiony, kde se utlumuje těžba právě z těchto důvodů, nechat na pospas. Tam se musí nejdřív vytvořit finanční nástroje a řekl bych stabilita k tomu, aby ty lidi prostě tam neumřeli hlady, aby se z toho nestala geta. Moje Sokolovsko je klasickým příkladem. My teďka řešíme problém, kdy prostě odsává ministerstvo financí naprosto nesmyslně ze Sokolovska prostřednictvím bohužel evropského nástroje, který zneužívá peníze z povolenek na vypouštění CO2. To zná, tyhle ty věci se musí řešit a opravdu nesmí zůstat ty regiony, které byly takhle postižené, sami a nesmí zůstat opuštěné. Paní ministře, předpokládám, že se té průmyslové problematice vyjádříte, jste členkou vlády, na vládě jste to asi projednávali. Určitě, odkud to teda pan ministr Brabec měl? Tak já bych nejdřív trošičku glosovala jenom ohledně té haldy, protože ona se jmenuje Ema, ta halda. A já jenom teda, když už to chceme rušit, tak jenom jestli teda víme, že Ema je ta druhá, tak, ale jenom, že to je památkově chráněný. Tak jasně, jenom, ale to je, jenom, to že není, prostě to taky není ta halda, páry, na kterou se oheň a tak dále. Je to velmi zajímavá turistická atrakce, kde paradoxně zrovna Ostravsku to pomáhá zvyšovat samozřejmě ten turistický potenciál. No, opravdu glosa, že opravdu v těch čísel je to po Vítkovicích nejvíce navštěvovaný, ale je to jenom glosa. Jo. Co se týká toho snižování emisí, tak samozřejmě tady... Mě rozesmála. Na jednu stranu jsou informace... Tohle je hořící halda. Tak se tam lejte podívat, jestli jste z Ostravy, tak mě překvapuje, že... A zhluboka dýchejte, ať se vám rozpadnou. Dobře, paní ministře. Asi bych tam chcela si. Tak, jenom, že to je teda památkově chráněný, tak jak to budete likvidovat, tak jenom, že se dostanete do určitých problémů. Ale to je ta druhá. Já to říkám, já mluvím o té haldě Emy, která taky hoří a o té jste tady nemluvil, takže to samozřejmě tak je. Co se týká snižování emisí, tam skutečně prostě my máme splněný ty limity, ke kterým jsme se zavázali vůči Evropské unii nebo Evropské komisi, ale neznamená to, že bychom samozřejmě usnuli na vavřínek, protože skutečně ty ambice musíme mít dál, aby jsme to ovzduší. A rozhodně tady nejsem zastáncem toho, že máme super kvalitní životní prostředí. Naopak, proto musíme samozřejmě všichni zatáhnout za ten provaz a doufám, že samozřejmě to i po těch evropských volbách budeme na jedné lodi a budeme se snažit České republice pomoct. Ano, to byla vaše glosa k tomu, co tady padla. A na vás jsem měl připravenou otázku s dalším tématem. A věřím tomu, co jsem říkal na začátku, že jedna věc je slibovat a pak je tedy ty sliby realizovat, což je trošku horší věc, pokud se tedy politici dostanou k moci. A teď mám takovou otázku. 90 tisíc důchodců v exekuci. Já jsem tady tepal jaksi vládu v tom, že u nás vůbec právně bylo možné, aby v exekuci byly děti. To se setkalo s poměrně bouřlivou reakcí. A teď je tady problém 90 tisíc lidí v seniorském věku v exekuci. A já nechci vést debatu o tom, jestli prostě lidé si půjčí oprávněně a neoprávněně a že si půjčují na blbosti a tak dále, ale 90 tisíc seniorů je tolik lidí v seniorském věku, že si nemůžou půjčovat všichni na blbosti. To je prostě společenský problém, který podle mě vláda musí řešit, anebo... Ne, rozhodně souhlasím. Tady se to o tom nedá polemizovat. Skutečně těch lidí je obrovské množství a pořád to roste, což je teda potřeba tady... Meziročně o 4 tisíce lidí. Pořád to roste, je potřeba na to upozornit. Já samozřejmě, my jsme to řešili na vládě už za vlastně pozice pana ministra Kněžínka, který vlastně přišel s takovými rychlými opatřeními, protože skutečně je otázka oprávněnosti některých exekucí a skutečně se bude tam vlastně zkoumat ta rozhodčí doložka na základě kterých ty exekuce byly a byly by možné. Ale ústavní soud prohlásil ty rozhodčí doložky za neplatné v roce 2011. Teď máme rok 2019 a po 8 let se vedly exekuční řízení na důchody, což je tedy korespondence mezi exekutorem a Českou správou sociální zabezpečení. A Česká správa sociální zabezpečení to neodmítla. Ona nenamítala neplatnost těch doložek. No a právě proto teď ministerstvo spravedlnosti přišlo s těmi postupy, protože skutečně se musí dostat k tomu, jak rozhodnul soud a skutečně ty mnohé exekuce jsou neplatné. Ale to není jenom. Já oceňuji vaši znalost, protože samozřejmě exekuce nejsou ve vaší jaksi gesci, ale jste členkou vlády. Jsem členkou vlády a také mě přejde agentura pro sociální začleňování. Je to pro mě velké téma, protože jsem úplně dospěla ke stejným závěrům, o kterých tady hovoříte vy.
No, můžeme krátce, pane Okamuro, protože mám připravenou otázku na pana Peksu. Ono totiž se musíme dostat ke kořenu, proč je tolik seniorů vlastně v těch exekucích a proč mají takové problémy. Problém je přeci v tom, že většina seniorů má důchody do 13 000 čistého a není z toho možné vyžít. A já jsem opravdu byl šokován minulý týden, abych byl konkrétní, kdy naše poslankyně Lucie Šafránková za SPD navrhla, aby se důchodcům, kteří mají do 10 000, přidalo další 900 navíc, aby se alespoň dorovnali nějaké ty jejich mimořádně nízké důchody. A poslanci Pirátů, ČSSD a ANO to svými hlasy zablokovali a tím pádem ty nejnižší důchody se nezvýší. A my za SPD připravujeme zákon o zestátní exekutorů právě, aby toto taky nebylo možné, toto exekutorské jednání a také zákon o minimálním důchodu. Budeme ho podávat teď v úterý, aby všichni minimální důchod v České republice odpovídal hranici chudoby stanovené Eurostatem. To znamená, aby všichni důchodci měli cirka 13 000 měsíčně a až od této částky zásluhově, protože do 13 000 není možný vyžít a ty peníze v rozpočtu jsou na ty důchody. To je váš návrh. Já vám položím otázku a teď si vyberte, jestli se chcete vrátit k těm věcem, kteří říkali vaši předřečníci, nebo jenom k té otázce. Ale vaše téma, které jsem si tedy našel na internetu, je to na vás a to jsou transplantace orgánů. Já jsem totiž nevěděl. Možná to zní jako minoritní problematika, ale jsem nevěděl, že u nás nelze postihovat člověka, který se nechá transplantovat orgány v zahraničí. A samozřejmě, tady je otázka u bohatých lidí, jestli tím tedy nepřímo nepodporují možná i vraždu nebo něco podobné. Já jsem nevěděl, že vlastně z pozice české legislativy je to nemožné. Je to vaše téma a já se ptám, jestli je to rozsáhlý problém, jestli se to stává, protože já o to nemám žádný čísla. Ani jsem si nenašel žádný informace. No tak první problém je, že vlastně ono se vůbec neví, kolik takových případů je, protože to nikdo nesleduje. Jo, vy nesledujete tu situaci, kdy někdo zmizí z registru dárců nebo registru čekatelů na darování orgánů a pak se objeví jako žadatel o imunosupresiva. No a já si myslím, že tohle je hodně problematický, protože pokud... Je to rozsáhlé? Já si myslím, že prostě ty zoufalí lidé ve zoufalé zdravotní situaci jsou samozřejmě ochotní udělat cokoliv, ale já nevím, jestli je to rozsáhlé. Já uznávám samozřejmě, že tyhle lidé jsou nepochybně zoufalí. Na druhé straně, pokud má někdo hodně peněz na to, aby vycestoval do nějaké exotické země, tam nechal rozřezat člověka v operaci jeho orgán, tak si myslím, že to prostě není morální. To je účast na vraždě. Já jsem našel podle deníku Die Zeit, že nejčastější dárci orgánů pro nelegální transplantace jsou z Rumunska, Kazachstánu, Běloruska, Ruska, Turecka a v Evropě se mluví o Kosovu. No? Ono se také mluví poměrně hodně o tom, že v Číně se staví obrovská krematoria, ve kterých lze v průmyslovém měřítku spopelňovat lidi, kteří jsou nějakým způsobem popravováni. Zároveň se mluví to o tom, taky četl, ale ten v čínských jaksi podmínkách je možno ten orgán, na který se v normální zemi čeká měsíce nebo roky, dostat v řádu, řekněme, dnů. Dobře. To je to ukázka toho, že je tady problém. A řada je na paní Konečné, ale teď nás přeruší druhá reklamní přestávka. Hned po ní dostanete slovo. Omlouvám se. Tak sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Doktor, dnes přišli paní Klára Dostálová, ministryně pro místní rozvoj za hnutí ANO 2011. Tomio Okamura, šéf SPD. Europoslanec za ČSSD. Kateřina Konečná, europoslankyně za KSČM. A Mikuláš Peksa, poslanec a místopředseda Pirátů. Tak, paní Konečná, já vím, já se omlouvám, já se snažím být spravedlivý časem i otázkami, ale snažím se to hrnout dopředu. Paní Konečná, vy se pravděpodobně vyjádříte k té debatě, co tady byla. A já na vás mám nové téma. Dneska se demonstrovalo v Praze, ano, formálně proti ministryni spravedlnosti paní Benešové, ale si myslím, že teď už se sila otevřeně dá říct, že jsou to protivládní demonstrace. A ta účast byla vysoká, 50 000 lidí odhadem, já samozřejmě nevím přesně, ale z fotografií na internetu jsem viděl, že ty Václavské náměstí bylo plné. Jak to hodnotíte? Tak já bych začala tím, že tady to funguje tak, že ptejte se mě, na co chcete, já vám na co chci odpovím. Takže tak to je. Aby jsme to uzavřeli, ty témata, které tady byly. Jestli já něco považuji ve zdravotnictví za fakt zoufalé a rozsáhlé, tak je to, že je absolutní nedostatek životně důležitých léků v určitých skupinách. Prostě denně jsme konfrontováni a naši lidé jsou konfrontováni s tím, že přijdou do lékárny s receptem a ten lék není. Je takzvaný výpadek na trhu. Když jste začínal tenhle pořad a ptal jste se na to, na co, čemu jsou nám europoslanci, tak já jsem tady uvedla ten příklad toho Arcelorů a také jsem to byla já, která otevřela téma reexportu
a v podstatě toho, proč ten nedostatek také vzniká jako z jednoho z důvodů v rámci projednávání jako v rámci projednávání v Evropském parlamentu. A budeme v tom dál pokračovat. Chystáme teď nové směrnice, které to mají omezit. Já pevně věřím, že se nám to povede, ale jestli něco považuji za absolutně zoufalé, a setkala jsem se s tím i já jako matka, když jsem měla malého syna, že neskutečné množství léků pro děti prostě neexistovalo, vypadly. Jako kam jsme to zdravotnictví dovedli? Já jsem s tím měl tedy minulý rok v létě, přesně před rokem nebo z jara. Já mám alergické astma a nepoužívám na to lék Berodual, což je německý výrobek. Ano. A ono to tady prostě nebylo, vůbec se to nedalo sehnat. A nakonec teda přes protekci se mi podařilo jedno balení získat. No a vy máte protekci a co mají dělat ty lidi v České republice, kteří nemají? A to jsou léky na srdce, životně důležité. To jsou léky na astma, to jsou léky různé imunosupresiva a podobně. Prostě to neexistuje. No dobře. A nikdo to tady neřeší. Další věc, ke které bych se ráda vyjádřila, jsou samozřejmě ti důchodci, kteří jsou v exekucích. Neříkejme jim jinak, než jsou oni poškození. Oni jsou ti poškození, protože ve chvíli, kdy jim někdo zcela evidentně půjčil, i ve chvíli, kdy věděl, že to nebudou schopni splácet, tak to je přesně to, proti čemu KSČM dlouhodobě bojuje. To znamená, my chceme postih těch bank, nejsou možné lichvářské úroky, ano, chceme státní exekutory, protože to je jediná cesta, jak zabránit těm různým soukromým v tom, aby se s těma lidma dělali, co chtějí. No ale tady musím být jako spravedlivý, že ten zásah proti těm lichvářským firmám, těm nebankovním subjektům, které půjčovali peníze, ten zásah vlády, kdy se musí registrovat České národní bance a tak dále, zpřísnění podmínek poskytování spotřebitelského úvěru, tak ti lichváři si stěžují, že už se to nevyplatí. Takže byl úspěšný. Platí. A hlavně, když se bavíme o minimálním důchodu, bavme se o minimálním důstojném důchodu. A to je věc, kterou my chceme otevřít v Evropském parlamentu na celoevropské úrovni. 13 tisíc není důstojný. On ten zákon, já si můžu jenom jedným slovou. Ono totiž, vláda to nevyřešila, protože my už jsme v minulém volebním období navrhli zákon na zastropování RPSN. A platí to ve většině zemí EU. A vláda KDU, ČSL, ČSSD, ano, nám to minulém období SPD, nebo to bylo ještě za jinou stranu, můj návrh mi zamítla. Teď jsme to připravili znova a podali. No to bylo za Úsvit ještě. Jo, já to klidně jmenuju. Že na mě byl půjč. Ale já si tady chci říct jednu věc. A my jsme ten zákon před dvouma měsícima navrhli znova. Leží ve sněmovně na zastropování úroku. A dokud my nezastrapujeme ty úroky, tak budou vždycky lichvářské půjčky a ty lidi se budou dostat do dluhových pastí. Já tady musím říct, že několik Já tedy musím říct, vládní návrh, ale jsem přesvědčen, že i ty stávající zásahy proti těm lichvářům byly úspěšné. Ano, přesně to... tak. A je to vládní návrh a je to natolik složitá problematika, že promiňte, ale skutečně to nelze dělat pouze poslaneckými návrhy. To má potom spoustu legislativních konsekvencí, které jsou těžko napravitelné, proto je dobře, že se k tomu vláda postavila čelem a nemůžete jí odepřít, že to schválila. No samozřejmě někdo z vládních ministrů to téma nakousne, potom se to chopí okamžitě všichni ostatní, protože se ukáže, že je to zajímavé téma, ať už to byla výše důchodu, ať už je to tohle. No a potom přijde opozice a začne to hlasitě kritizovat a vypadá to jako, ale že potom já tady nechci být jako kdo víc zve. Úplně, že bych jako tu vládu úplně chválil, ale neříkám, že ten problém těch nebankovních poskytovatelů půjček, nesmyslných smluv, rozhodců a tak dále, a celé té řady věcí byl udělán včas, byl udělán pozdě, ale ten zásah udělán byl a byl relativně úspěšný, si myslím. To, neříkám, že ten problém už neexistuje, ale zrovna to, tak dneska Jana Maláčová přece tu věc nakousla a snaží se dát dohromady s ministerstvem financí, který může prostě ty exekuce zastavovat. No tak jako samozřejmě můžeme na kohokoliv, kdo něco dělá, křičet, můžeme tady říkat, co všechno, kde jsme navrhli, ale důležitý je, že prostě ta vláda se snaží těm lidem pomoct, a ne, že tady začne vytvářet prostě dvě kategorie dětí a podobný návrhy, to fakt ne. Dobře, pane Poci, vy jste, já vím, nejste členem Českého parlamentu, jste členem Europarlamentu, ale jste vrcholným představitelem sociální demokracie, která ve vládě je. A z vašeho pohledu protivládní demonstrace, když už jsem s tím neuspěl u paní Konečné. Já jsem to chtěla doplnit, vy jste mi vzal slovo. Ale... To je tady dobře. Není úplně poctivý. Není tady to poctivý, ale já se snažím. No, já... no tak pan Poc, co tomu říkáte?
Protivládní demonstrace, ti organizátoři sami řekli, že to jsou demonstrace proti konkrétním lidem, že to nejsou demonstrace proti demokracii. Jako politikovi z vládní koalice je mi to samozřejmě líto, je mi to trapné a pro ČSSD pochopitelně tohleto je cena, kterou my platíme za to, že jsme ve vládě a že tu vládu tlačíme sociálním směrem, že ta vláda zrušila karenční dobu, že ta vláda zvyšuje důchody, že ta vláda se stará prostě o sociálně potřebné lidi a podobně. Ano, platíme za to poměrně vysokou cenu, platíme za to cenu popularitou, ale jestli ta naše účast v téhleté vládě pomáhá lidem a to pomáhá bezesporu. Můžete tady přátelé, jak vás to naučil někdo, křičet, jak chcete, to je prostě pravda. Tak to stojí za to tu cenu zaplatit. Myslíte si, že ta iniciativa Milion chvílek pro demokracii, která v tom tlaku na vládu pokračovat bude, je přípravou pro politický projekt, to znamená stranu? To nemám ani ponětí a upřímně řečeno v tuhle chvíli. Já se to ptám, já ty podezření. V tuhle chvíli mě víc zajímá, jestli se podaří Janě Maláčové s ministryní Schillerovou zastavit ty staré probíhající exekuce na důchodce. To mě zajímá víc. No, pane Pekso, pan Podsto naznačil ty demonstrace, teď jsou tady, nejdříve byly pouze proti ministryní Benešové, jaksi za proti ovlivňování nezávislosti justice obecně. Teď se zdá, že tím dalším terčem je Andrej Babiš. Souhlasíte s těmi důvody, proč to je? A pokud ano, tak... Já myslím, že by měla platit obecná zásada. Pokud někdo spáchá trestný čin, tak by prostě měl jít před soud, měl by být souzen a v případě, že bude shledán vinným, tak je odsouzen. Problém je v tom, že vyšetřování pana premiéra Andreje Babiše skončilo a teď by měl jít před soud. A přesně v okamžiku, kdyby měl jít před soud, je vyměněn ministr spravedlnosti a nová ministryně spravedlnosti se začne strašně moc zajímat o to, jakým způsobem budou pokračovat nadále státní zástupci. To jsou ti lidé, kteří by tu žalobu před tím soudem měli vést. To je právě ten problém, protože pokud tímto způsobem pan premiér tlačí na to, aby se vyhnul svému odsouzení, tak je to ale skutečně velký problém. Protože to určitě. Premiér není žádná hlava pomazaná, který by měl nárok na to, pokud aby nebyl souzen za své trestné činy. Pokud by to samozřejmě problém byl, ale prakticky víte, ono možná to načasování výměny ministra bylo trochu pozoruhodné. Bylo to několik dní po rozhodnutí tedy policie předat tu věc státnímu zástupci, pokud hovoříme o Čapím hnízdu, ale ono prakticky ministr spravedlnosti odpovídá za činnost státních zástupců. Oni jsou součástí moci výkonné. Samozřejmě, že ministr spravedlnosti nemůže do konkrétního spisu třeba Čapího hnízda, to nejde. Stejně jako ministr vnitra nemůže do policejního vyšetřování nahlížet nebo ho ovlivňovat. No. To je zřejmé. Stejně tak to nemůže udělat ministr spravedlnosti. Mě totiž prakticky nenapadá, jak by ministr spravedlnosti mohl ovlivnit kauzu Čapí hnízdo v této fázi, protože státní zástupce bude rozhodovat pro několika dnech pokud nebo týdnech. Ministr pokud spravedlnosti v podstatě začne řešit, jakým způsobem udělat čistku mezi státními zástupci. Tak si myslíte, jako, že tohle to není tlak na to, aby poddělali to, co... Já chci být spravedlivý, já se to jenom snažím vysvětlit. Myslíte tu debatu o tom, o zrušení vrchních státních zastupitelství? No jo, ale to právníci už řeší 20 let. Přesně tak. Proč teďka zase řešíme vlastně dobu působení státních zástupců? Proč se to řeší teď? To je prostě jasná ukázka toho, že tady někdo ohýbá nezávislost. Ale v době, kdy tohle se rozhodne v parlamentu nebo vůbec, tak to už bude pan Babiš dávno osvobozen nebo odsouzen. Takhle to chci říct. No. Jestli se k tomu můžu vyjádřit krátce, já se omlouvám, jo, ale já opravdu musím zareagovat. Ne, já jsem se snažil být spravedlivý. Tady opravdu padají jakoby účelově informace, které prostě nejsou pravda. Kdyby člověk chtěl měnit závislost, nezávislost justice, tak musí přes poslaneckou sněmovnu. Je to dáno ústavou. Potřebujete 3/5. Neříkejte tady takový nesmysl. Myslím, že to může ovládat ministerstvo. Pravda je, že lidé protestují. Bylo tam 50 tisíc lidí. A ty důvody k tomu mají. A teď zkuste je popsat, nebo aby jsme to pochopili, nebo abych to já pochopil, proč je takhle velká nespokojenost? Ona je 50 tisíc lidí na ulici. Já neříkám, že je to milion, ale 50 tisíc lidí to stojí za to si ty důvody popsat. No tak pokud jaksi nejmocnější muž v zemi se snaží uniknout spravedlnosti, která by měla platit pro každého občana v této zemi, no tak je to problém a samozřejmě, že to mobilizuje lidi, to je logické. Kvůli čemu jinému bychom asi měli vyjít do ulic, když ne kvůli tomuhle tomu? Pane Okamuro, ona se teď udělala taková, ona dřív byla iniciativa rekonstrukce státu a u těch občanských iniciativ jako dobrý sluha zlý pán, protože pan Babiš se dlouhou dobu na vlně jaksi občanské nespokojenosti vezl,
když to tak řeknu, jako bojovník proti korupci. A teď se to tak trochu otočilo proti němu. A teď se v rámci té rekonstrukce státu udělala jaksi mantinely demokracie, iniciativa mantinely demokracie. Mě na tom zaujala jedna věc. Ne ten obsah, ale že to podepsal jako podporovatel šéf Nejvyššího kontrolního úřadu Kala. A to se ptám, jestli je v pořádku. Protože Nejvyšší kontrolní úřad je ze samé podstaty instituce nezávislá. Ne? Mě to taky trošku zaskočilo, protože pan Kala je šéfem Nejvyššího kontrolního úřadu, který má být nezávislý, bývalý člen ČSSD. A já opravdu nevím, já tuším, že to dokonce připodepsali generální ředitel České televize Dvořák, ano. Což tedy opravdu je zajímavá konstelace. Tak já jsem to chtěl říkat jako první, ale... protože můj vztah panu Dvořákovi je všeobecně známý, ale máte pravdu. Takže já si myslím, a dokonce součástí této iniciativy je dokonce i redaktorka Fridrichová z České televize a podobně. To znamená, zákon o České televizi říká jasně, že má být vyvážená. A opravdu no jo, počkejte, mě, teda vyváženost, nevyváženost České televize moc nepřekvapuje. Mě spíš zajímá ten pan Kala. Tak, já jsem se k tomu vyjádřil, mi to překvapilo. A jestli se můžu ještě vyjádřit, jenom krátce tady k tomu říkal pan Poc z ČSSD, tak vy jste říkal, že jste zvýšili důchody, jak je to krásné. No tak, dodejte, že byly zvýšeny i díky hlasům SPD ještě v době, kdy byla dokonce menšinová vláda a vaše hlasy tam nebyly v loňském roce. Ale to B jste zapomněl říct, že jste zároveň nechali neuvěřitelně zdražit životní náklady v České republice. A my jako SPD podáváme příští týden ústavní stížnost proti zvýšení cen energií, protože polská vláda, maďarská vláda zastropovala ceny elektřiny na loňských cenách, aby se nezvýšily Polákům Maďarům. Vaše vláda neudělala vůbec nic. Obrovsky naskočily ceny energií. Brambory se o víkendu na Andělu prodávaly za 99 Kč za kilo. To znamená, vy vůbec nečiníte, je tak draho, že vy jste v podstatě zvýšili o 9 kg brambor důchodcům. A to je fakt ostuda a opravdu na to se nedá Ústavní stížnost proti zvyšování cen energií. Jsme připravili s odborníky, budeme ji podávat, protože na to se nedá koukat. Lidi nemají už ani na to, aby měli základní životní náklady, aby mohli uhradit třeba právě ti důchodci nebo invalidní důchodci. Na ty se taky zapomíná a my jim taky chceme zvyšovat ty invalidní důchody. Tak teď jsem z toho pochopil hlavně to, že brambory jsou energie. A já jsem z toho pochopil. Že pan Kala byl kdysi členem ČSSD, no tak kdysi byl členem ČSSD i váš lídr do kandidátky do evropských voleb. Počkejte, já se snažím udržet tu debatu v nějakém tvaru tady. Příznivce SPD, poprosím, ono totiž v televizi přes ruchové mikrofony, ty vaše jaksi hlasové projevy nejsou tak slyšet, ale nás to tady opravdu limituje, protože si vůbec nerozumíme. Tak vás poprosím jenom nějak zachovat důstojný prostředí. Tak, pane Poci, já mám takový, vy jste europoslanec a mě tam zaujala jedna věc v České poslanecké sněmovně. Já mám takový pocit, že Česká poslanecká sněmovna se stává jako cestovkou. Jo. Já jsem si našel teď to je tam 29,5 milionů korun vyčleněno na zahraniční cesty. Poslanec Zaorálek a další čtyři teď vyrazili do Severní Koreje za milion korun. A já nevím, je to normální z pohledu europoslance? Já, co se mě týká, tak já tady v tomhle tom spíš selhávám, protože na zahraniční cesty ty finance, které máme jako europoslanci, mám většině nevyčerpané, protože se věnuju práci v parlamentu. To je 98% účast. Co se týká pana Zaor, a to je, vidíte to, tak to je moje chyba možná. Co se týká pana kolegy Zaorálka, tak on samozřejmě je velice aktivní v zahraniční politice. Česká republika je jedna, tuším, ze šesti zemí, která má v té Severní Koreji ambasádu. A jestli v tuhletu chvíli parlament, český parlament usoudil, že je vhodné takovou cestu podniknout, tak to usoudil, to načasování. Nejsem si jistý, jestli je zcela šťastné. Na druhou stranu ta cesta byla naplánovaná hodně dlouho dopředu a nemyslím si, že by bylo dobré na poslední chvíli. Já se to chci jenom jako dát do nějakého, jestli na poslední chvíli rušit. Mně to přišlo trošku bizarní, totiž ta cesta pěti poslanců do Severní Koreje za milion korun, ale dobře. No. Pozor, jestli můžu zajímavost jednu, že já jsem tady jako jediný členem organizačního výboru, kde se o tom minulý týden hlasovalo. My jsme tam řekli výtky a bylo to ta většinová výtka,
musím férově říct. Já nechápu, proč je tam v zámecké návštěvě. Já jsem sám byl i v jižní Severní Koreji asi 10 metrů v rámci toho Panmunjomu, jak je tam hraniční domek za své peníze, pochopitelně za soukromé. Ale on je tam součástí té návštěvy, návštěva památníku Kim Ir-sena. A to teda jsme se podivovali a nevím, proč je návštěvou teda skutečně propagandistická návštěva památníku Kim Ir-sena. Takže jsme doporučili panu Zaorálkovi, aby to z toho programu odstranil. Dobře, děkuji. Takže jenom taková perlička. Paní ministře, k tomu se určitě můžete vyjádřit, ale já bych chtěl jedno, já jsem tím uvedl taky tu debatu, která mě teda mimořádně bavila. A to byla cesta komunistického poslance pana Ondráčka na Donbas. Jo. Oni řekli, že to byla soukromá cesta, ale já nevím, jo. Já jsem viděl to video, vystupoval z limuzíny a hrála jaksi česká vlajka a tak. No a vy jako vláda, jak se na to tváříte? Když máte tady ministra vnitřních věcí? Tak určitě teda samozřejmě to musím říct, že bude asi se pan Ondráček vysvětlovat, protože pokud má někdo soukromou cestu, proti tomu nic, to si samozřejmě může jezdit, kdo chce, kam chce, ale nemůže to být s určitými podstami, které jsou tedy hodno vládní delegace. A když je to poslanec České republiky, ten samozřejmě musí ctít zahraniční politiku té země. Takže to samozřejmě bude diskutabilní. Předpokládám, že to pan Ondráček nějakým způsobem vysvětlí. Já bych to vysvětlil. Já taky nevím, takže si na to samozřejmě počkáme, jak bude vysvětlovat, že šlo o soukromou cestu, ale samozřejmě asi nějakou dohru to bude mít a bude se to určitě vysvětlovat. Co se týká té cesty do Severní Koreji, víte, je potřeba si tam samozřejmě říct, že parlamentní diplomacie je zcela běžná záležitost. Na druhou stranu musím říct, že i mě osobně velmi překvapila tato cesta, a to jsem ani nevěděla, že tam je na programu tyhle ty věci, a rozhodně se velmi těším na zprávu z této zahraniční cesty. To znamená, protože vědomi si všech těch geopolitických realit, které dneska jsou, tak jako co česká delegace v zástupců 5 lidí tak oni dohodne tam se Severní Koreou, bude zajímavé. Oni říkají, že ten slavný salát zeleninový ze zelí, ten kimchi, tak byl vymyšlený tam, tak třeba napíšu do té zprávy, že to tam mají fakt nejlepší. No, tak se nechme překvapit. No, mě to bude zajímavé. On se ale jí i v jižní Koreji. Tam, no, určitě, ale teď na pana Peksu, abych tady nezůstal tak jako stranou. Zase váš primátor, pražský primátor a vaši zastupitelé nebo radní za Piráty byli kritizováni za tu cestu na Tchaj-wan. Že to stálo hrozně peněz, jeli tam s partnerkami a tak dále. A on to tak jako vysvětloval, že to moc peněz nestálo, protože sice to něco stálo, ale zase to hodně přineslo, že zařídili letecké spojení mezi Tchaj-wanem a Prahou přímé a tím pádem přijede hodně turistů a který tady utratí hodně peněz a tak. A to má dělat pražský primátor? Já se skoro bojím to komentovat v televizi, která je z části vlastně na Číňany, ale když se tady k tomu dostaneme. Na mateřské společnosti televize Barrandov se Číňané podílejí, ale oni mi do toho vůbec nemluví. Dobře. Oni se do toho jako nemíchají. Pojďme do toho dále nezabrušovat. Praxe nebo důvody té cesty jsou takové, že pan primátor i předsedkyně našeho zastupitelského klubu v Praze byli pozváni tajvanskou stranou právě z toho důvodu, že tam dlouhodobě udržujeme dobré vztahy a tudíž ta cesta české daňové poplatníky nestála nic. A to nebylo jako v čínské zájmu, teď to je jasné. Ale na druhou stranu, třeba Petr Gazdík, ten řekl, jak si té cestě do té Severní Koreje. Jo. Tak řekl, stydím se za kolegy poslance do komunistické země, kde je kvůli diktatuře hladomor, kde strýčka vraždí diktátor proti letadlovou střelou a kde v lágrech umírají nepohodlní lidé, může jet na napřátelskou návštěvu jen idiot. Já bych k tomu řekl asi tolik. My jsme to řešili na zahraničním výboru a pan předseda Zaorálek nám řekl, že má v té Severní Koreji nějaké kontakty. Z čehož jsem vyrozuměl, že se tam chce něco snažit. Já teda upřímně čekám, co z toho vyleze. Pokud to bude pozitivní, budu příjemně překvapen. Osobně tomu moc nevěřím. Chápu. Tak. Já jenom jestli můžu k tomu... On tam lítá i Trump, tak proč by tam nemohli čeští poslanci, když no, to převedla hodně do, nebo se s nima schází. Jakoby, no to jo, ale takže, Severní Koreji nebyl. Ale to podstatné je asi to, že vy budete mít nejbližší informace, protože tam jede váš zástupce, kolega Holík z SPD. My jako komunisté ty informace nebudeme mít tak věrohodné. Ale nechme Severní Koreu, já si myslím, že je to zcela normální, pokud to pozvání přijde, aby tam jeli. Já si myslím, že je lepší s nima mluvit, než proti ním nasazovat zbraně a být na hranicích a takhle je to podle mě prostě zaprvé, správně. A jako dodatek je přece jasně potřeba říct, že tady přišla, a to mě pan Okamura asi potvrdí, tady přišlo nějaké pozvání z té země,
parlament rozhodl o tom, rozhodl o sestavě lidí, kteří tam pojedou a konec komedie. Jestliže parlament dokonce, a toho si já osobně cením, se zabýval tím programem a říkal, kam se má jít, kam se nemá jít, to je prostě no, dobře. Ale nedělejme z toho pro boha frašku, které se daleko víc podobá ten výlet pánů pirátů na Tchaj-wan. To se jako na mě nesmí zlobit. Já nechci skákat do řeči, ale chtěla jsem jenom dodat, že když jste začínal tohle téma kolegou Ondráčkem, tak on si ty náklady na tu cestu platil ze své. Já vím, ale přeci počkejte, a já tomu rozumím, ale já chci Tchaj-wanců. Já vím. My jsme aspoň tak slušní, ale abych to jako řekl, jo, tak mně se jako nelíbilo na cestě pirátů ne to, že jeli na Tchaj-wan, ale že to vypadalo trochu jako výlet, to je všecko. Tak, to, že tam mají právo jet. To byl výlet. Můžu tři poznámky k tomu Donbasu, musím říct, že jako přeci se mám zdravý selský rozum, a když tam jsem na soukromé cestě. Když jezdíte na výlet, tak vás typicky nevítají tamní státní představitelé. Když se bavíme o jednotné zahraniční politice, tak všichni tady respektujeme jednotnou politiku a jednotnou... Jo, ale já jsem chtěl mluvit o tom Číny, vašem kolegovi Ondráčkovi. No, protože když přeci jedu na soukromou cestu, no tak si nenechám hrát českou hymnu a nevystupuji na červený koberec, protože přeci vidím, že oni chtějí, aby to vypadalo jako oficiální státní návštěva. Ale... To je přeci logický. A fakt si myslíte, že tam měl začít zpívat ne hymnu, ne, já jsem v tom nevině. No samozřejmě, že ano. Tam bylo postavený, ale nebo tak jako, co měl dělat? Ne, tak se zase vraťme, já se za to omlouvám, já jsem možná trochu technokrat, zase se vraťme do toho parlamentu. Podívejme se, co na to řekl zahraniční výbor sněmovny. Zahraniční výbor sněmovny, pokud vím, tak se od té cesty distancoval. Já se omlouvám, ale já jenom, jestli můžu, protože ona opravdu, ta veřejnost je informována, prosím vás, žádná delegace z Prahy nemůže domlouvat přímé spojení mezi Českou republikou a Tchaj-wanem. To znamená, to se samozřejmě domlouvá na úrovni premiéru nebo prezidentu republiky, musí tu obchodní smlouvu podepsat Aeroholding, je to obchodní kontrakt a není pravda, že to Prahu nebude nic stát, protože pokud jste přijali pozvání Thajska, budete to muset oplatit, to jsou reciproční návštěvy a Praha samozřejmě uvítá delegaci Thajska. Ne, takže pardon, teď jsem se přeřekla. Možná ano, jako Tchaj-wan oboje to zaplatí nějakými bitcoiny, které se vytěží v nějakém služebním bytě. O tom mě nepřísluší spekulovat. Dobře, ale teď, no, já mám teď jako takový další dotaz. Jo. Tady jsme hovořili o justici. Pojďme se bavit o justici. Ale ne o obecném jaksi pojmu o nezávislost justice. Pojďme se bavit o konkrétním soudci. Soudce Radovan Suchánek na ústavním soudu má 300 nevyřízených spisů. Předseda ústavního soudu mu dokonce jaksi nedává další případy k vyřízení, aby to jaksi dodělal. A on nereaguje. Mimo jiné je to zajímavé, protože on nikdy udělal žádnou justiční zkoušku. Na ten ústavní soudce dostal tím, že dělal asistenta nebo poradce ministru Škromachovi za ČSSD a pak dělal náměstka na ministerstvu zdravotnictví za doby Davida Ratha. A nejvyšší právní kvalifikace, které dosáhl, je advokátní koncipient. A pak tedy byl se stal ústavním soudcem a ta jeho pracovní činnost vypadá takhle. A teď si trochu rýpnu. Největší žijící odborník na ústavní právo, profesor Gerloch, se ústavním soudcem nestal, protože prý údajně má pro zemanovské názory. Není na tom něco špatně? Tak, špatně je a já vám řeknu vlastní zkušenost. Protože když jsem byl senátor, tak jsem byl členem ústavně právního výboru a právě jsme volili a navrhovali jsme v senátu na doporučení ústavně právního výboru ústavní soudce. To byla doba, když jsem byl krátce tím senátorem, než jsem se stal poslancem, kdy tam mělo většinu ČSSD. A přesně tak v senátu mělo většinu ČSSD. To znamená, oni svými hlasy rozhodovali, kdo bude ústavním soudcem. Já se to velice dobře pamatuju, kdy se tímto způsobem vybírali ústavní soudci, jestli to byl exponent ČSSD, nějaký asistent a podobně. Vůbec to nebylo o kvalifikaci. A to je opravdu špatně. Tuhle tu politiku my nechceme. Proto my od začátku říkáme, že je potřeba skutečně zavést prvky přímé demokracie, aby politici měli vyšší odpovědnost. U těch soudců taky. Mně se líbí polský model v tomto, protože
třeba soudci, když mají nevyřízené kauzy, tak tady to je vlastně trestná soudcovský kámen. Ne, já zase apeluju na zdravý rozum, protože no, když máme takového soudce na ústavním soudu a profesor Gerloch jmenoval nebyl, no tak já jenom jsem apeloval na zdravý rozum, jestli by vy politici byste nemohli zapojit ale zdravý rozum. Ale byť já ty návrhy říkám, on je neodvolatelný a nepotrestatelný. V Polsku to udělali tak, že ne jako u nás, že kární senát soudu je stvořen vlastně z kamarádů ze soudců. Ale tam to udělali, posunuli, že na návrh soudců to je musí jmenovat prezident. Proto Evropská unie takhle protestovala proti Polsku, že je to plně demokratické, ale už je tam dobře, ta pojistka, že to není ruka ruku mije. Že už je to, že už je, ten, že už je to rozejvané. Teď nám přeruší poslední reklamní přestávka. Omlouvám se, hned potom budeme pokračovat. Tak, sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání paní Klára Dostálová, ministryně místního rozvoje za hnutí ANO, Tomio Okamura, SPD, Pavel Poc, europoslanec ČSSD, Kateřina Konečná, europoslankyně KSČM a Mikuláš Peksa, poslanec a místopředseda Pirátů. Paní Konečná, já předpokládám, že jste si do těch poznámek zapsala, čím vás ostatní nebo já naštvali předchozím vstupu. A na vás mám jaksi otázku k bydlení. To je to téma, kterým se budeme v tom posledním vstupu zabývat. Ceny bydlení. A to, že v Praze ty ceny letí do takových výšin, že jsou prostě neuplatitelné. Přes 100 000 korun za metr, nejen u novostaveb, ale u těch starších bytů, to už je trochu ohraná písnička. Mám jednoduchou otázku. Kdo z vašeho pohledu za to může? Já myslím, že všechny předchozí vlády za posledních 30 let, protože je fakt ostuda, že z reálného platu si prostě nejenom v Praze, ale ani na té severní Moravě nemáte šanci našetřit na důstojné bydlení. Prostě pokud jste mladá rodina, vám nikdo nepůjčí, ta miliarda, já za ní děkuju paní ministrní, ale je prostě strašně málo. Já si myslím, že jsme měli mít, a vracím se na začátek, tu státní banku, která by byla schopná půjčovat bezúročně těm, kteří to potřebují. Bavme se o tom, že ta výstavba je prostě nutná a mladé rodiny mají mít ne sociální, ale důstojné bydlení. Dostupné. Já se přiznám, že to slovo sociální v tomhle případě nemám úplně ráda. Důstojné tak, aby mladá rodina s dětmi měla šanci si ten byt pořídit, přitom jí to nezrujnovalo a ve chvíli, kdy se dostane do složité životní situace, tak bohužel například o ten byt nepřišla nebo se ještě navíc nedostala do nějaké exekuce a podobně. Nicméně, když se ptáte na Prahu, prosím vás, podívejte se, kdo vládl posledních 8 let v Praze. To, co se tady dělo s pozemky k výstavbě, je přece tristní. Tady Praha myslíte, že to je jako dohoda politické reprezentace Prahy s developery a nějaké šmeliny z pozemky? Jako Praha nevytvořila jeden jediný prostor, kde by se v podstatě ty důstojné byty daly postavit. A to je problém velké řady těch obrovských měst. A nejenom, ale vy jste se ptal na Prahu, já se bavím o Praze. A to jsou vlády těch měst, které prostě nevytváří. Stejný problém s bydlení je v celé řadě měst. Které nevytváří ve svém územním rozvoji prostředky nebo místa na to, aby se dalo důstojně. Takže politici, bydlet. Z vašeho pohledu politici. Ale nejenom ti centrální, ale jak znovu opakuju. Státní banka, to, co udělal pan ministr Chovanec, že poštovní spořitelnu převedl v podstatě pod ČSOB za směšné peníze. Bylo ostudné. Dneska, kdybychom tu státní banku měli, tak paní ministrně nemusí vymýšlet miliardu pro rodiny, mladé rodiny. A mohli jsme mít těch miliard třeba 20 a ti mladí lidi mohli bydlet. Jednoduché řešení. Tak, pane Poci. No, víte, já jsem si našel takovou docela slušnou analýzu. Dělalo to některé médium, které nemá moc oblíbený. Myslím, že to bylo Aktuálně, nebo Deník N, nebo i Rozhlas, ale ta analýza byla dobrá. A byla to analýza města Vancouver, kde tamní vládu strašně rozčílilo, že lidé si na průměrný byt by vydělávali 11 let. A já mám tady takovou poznámku, že v Praze se na to vydělává 43 let, což je o nějakých blbejch 32 roku více a naší vládu to úplně nerozčiluje. A Vancouver udělal celou řadu administrativních opatření. 1% daň z prázdné nemovitosti, dodatečnou 15% daň pro zahraniční kupce a celou řadu dalších věcí. A během 2 let se jim podařilo ty ceny snížit takřka o 8%. Jinými slovy, Kanada snad není socialistická země. A přesto se uchýlili k celé řadě administrativních opatření. Není něco na místě
udělat i v České republice, tak pokud vidíme ty ceny bytů. Ale úplně jednoznačně, ale přeci jenom mi dovolte se ohradit proti těm 30 letům. Přeci v letech 98 až 2002 běžela bytová výstavba, běžely podpory zrovna z ministerstva pro místní rozvoj. Paní ministrině to bude zcela jistě vědět, já jsem v té době dělal místo starostů, postavili Mariánky, postavili tuším asi 300 bytů v té době, takže to není prostě žádných 30 let nic takového. A bohužel za pozdějších vlád se celá řada těch podpor zrušila, ty programy zmizely, to znamená, je potřeba je vrátit, prostě musí zase začít programy podpory a i ať tomu říkáme sociálního bydlení nebo startovních bytů, ty podpory prostě musí začít, to za prvé. Za druhé, co se tady stalo opravdu špatně, a to je vlastní zkušenost, je to, že nám ty byty staví prostě smyslně dlouhé produkční řetězce. Máte tam developera, ten sežere obrovské peníze na marži, pak máte vyššího dodavatele, ten sežere další kus těch peněz a ještě se nekoplo. No. A teprve někde dole za nesmyslně malý ceny dělá ten přímý dodavatel, který to staví. Ty věty to zná, tohle to je potřeba zkrátit. Třetí, co je potřeba udělat úplně jednoznačně, no přece zrušit, nebo aspoň, a to nevím, jak říkám, potřebovali bychom tady asi se poradit s nějakými experty ekonomii, jak hluboko sáhnout do toho procesu spekulací s těmi byty. Jestli dneska já vidím v Praze prostě někoho, kdo má ten balík na nějakou akontaci toho takzvaně investičního bytu, to když slyším, tak se na mě nesmí někdo zlobit. Jsem socialista, tak se mi otvírá kudla v kapse, protože ten člověk si zaplatí tady tuhle tu částku a potom to nějakým studentům pronajme za ty peníze, který platí na hypotéce. Hmm. Jo, takže tyhle spekulace musí přece taky pryč a úplně jednoznačně lepší využívání. Já si samozřejmě, paní ministrině, pro vás chystám závěr té debaty, protože jste osoba nejpovolanější, ale samozřejmě máte prostor. Děkuju moc, děkuju, protože já tady chci zareagovat jenom na jednu věc. Vy jste velmi správně zmínil, že samozřejmě ten stavební boom 30 tisíc bytů ročně se stavilo v období 2002 až zhruba 2006. Já bych teda byla ráda, když jste tady kandidáti do Evropského parlamentu, proč jste teda něco neudělali s veřejnou podporou v rámci bytové výstavby. Ale to jsme udělali. To jste teda neudělali, protože my to obcí musíme dávat v takzvaném režimu de minimis, což je 200 tisíc euro na 3 roky a za to opravdu nikdo nic nepostaví. Takže já bych byla ráda, aby se skutečně toto téma otevřelo a aby prostě bydlení bylo suverénní politikou státu. Já vám dojednám, když budete chtít pracovní cestu do Polska, protože v Polsku se staví tenhle ten typ bytů z Evropského fondu pro strategické investice, jen to fikne. Ale s veřejnou podporou. Pane Okamuro, související otázka. Já se snažím to téma bydlení tedy nakousávat nebo nahlodávat z mnoha stran. Jenom Češi si loni půjčili na bydlení 218 miliard korun. Celkově ta částka je hodně přes 1 bilion korun. Tak dovedeme si představit, jak obrovský kšeft z toho mají banky. To se tak trochu vracím k té debatě o té sektorové dani a o těch chudákách bankách, který by teda dobrovolně přispívali, když teda budou mít garanci, že ty peníze se jako neprojí, o čemž budou rozhodovat oni. Já bych chtěl jenom tak jako poznamenat, že ty úroky z bilionů korun jsou asi docela slušný ranec. A takže celková výše zadlužení domácností na bydlení. A k tomu je tedy ta 1 miliarda korun z Ministerstva pro místního rozvoje. No, můj dědeček říkával cákové velharticí do rybníka. Teda když srovnám 218 miliard a 1 miliardu. Tak, já si myslím, že dneska je ten stav takový, abych navázal na vás, že ti lidé nejsou schopni už dneska za svůj život tu hypotéku ani splatit. Až tam to dotáhli dosavadní vlády. A jaké jsou návrhy řešení? Za prvé, stačí se podívat do sousedního Rakouska, například Německa. Musí být zásadní podpora za prvé družstevního bydlení. To jsou rozvinuté modely ve vysílém západě. Dále nájemního bydlení, protože u nás je to tak, že si ty lidi buď musí koupit do osobního vlastnictví, nebo není jiná varianta. To vůbec na západě je to mnohem rozvinutější těmito směry. Dále my navrhujeme bezúročné novomanželské půjčky, to už tady dříve fungovalo, pro pracující rodiny. Dále daňové úlevy pro pracující lidi. Právě těm je možno dát daňové úlevy, pak, že si pořídí nové bydlení. A v neposlední řadě mi dovolte zareagovat. Vy jste řekl zajímavou větičku, na kterou tady nikdo nereagoval, že v tom Vancouveru zdanili zahraniční kupce. Konkrétně v Praze
Je to jeden z důvodů, právě to neuvážená politika, která už se na základě i našeho tlaku změnila, že se tady dávaly trvalé pobyty obrovskému množství cizinců, třeba z Ruska, z dalších zemí, kteří skutečně vykoupili ten bytový fond a zásadně ovlivnili možnost nákupu bytů pro české občany. To znamená, došlo k velkému nedostatku bytů pro české občany, zdvihly se ceny, takže i ta regulace tohoto práva, to znamená, dnes je velice přísné už, je obtížné získat trvalé pobyty pro ty lidi mimo Evropskou unii. To znamená, nemůžou už tady tak jednoduše tím pádem si tady vykoupit nemovitosti. A i tady získává ten, i tady je ten prostor. SPD. Velmi krátce. Jenom velmi krátce, takže vše, co tady bylo osvědčené před rokem 89, kdy se ty byty reálně stavěly, družstevní, nájemní, podpora mladých rodin. Vracíme se k tomu. Děkuji vám za to, kolegové. Trvalo vám to 30 let. Pane Pekso. Ono to tady bylo několikrát zmíněno. Piráti teď odpovídají za Prahu. Kde je ten problém jaksi bytu nebo cen nemovitostí a dostupnosti bydlení asi nejpalčivější? Bez další otázky váš názor na jestli ten problém existuje, jestli ten cenový problém se dá nějakým centrálním způsobem řešit, regulovat. No, bohužel ten problém existuje. My jsme k tomu přišli v situaci, která je do značné míry zoufalá, protože prostě ta předchozí vláda, která v Praze vládla, nebyla schopná tu výstavbu bytu vůbec rozpohybovat. My bychom potřebovali, aby se například prostě brownfieldy, to znamená ty staré nepoužívané budovy, bouraly a nahrazovaly obytnými budovami. Bohužel na tohle to vůbec nejsou zpracované plány, to znamená, my tady v podstatě začínáme na nule a řešíme. Máte podobný pocit, že tady byly jaksi dohody s těmi developery a různými lobbysty a tyhle ty území byly prostě nějak, jak to říct, předkšeftovány, že to nebylo, že to bylo lidem jako skryto, co s tím vlastně jako plánujou? A teď trošičku, byť v tomto případě mám občas pocit, že je to spíše prostá neschopnost s tím něco dělat. Jo, prostě to je ta horší varianta. To předchozí vedení Prahy, které se jí pokoušelo řídit jako firmu, jí prostě přivedlo do velkých potíží. No a samozřejmě ano, bavíme-li se o tom, bylo tady hodně mluveno o dani z nemovitostí. Je pravda, myslím si, že bychom měli vlastně tu daň z nemovitostí, aby plnila svoji regulační roli, nastavit takovým způsobem, aby netrestala ty lidi, kteří se snaží získat svou první nemovitost a vlastně bydlení sami pro sebe, ale právě ti, kteří skupují tyhle ty spekulační byty, tak do toho tlačí velké množství kapitálu. A ano, bylo tady řečeno, přichází to často ze zahraničí, velký podíl na to mají právě Rusové, což já si myslím upřímně řečeno, že potřebujeme řešit, aby vyřešit to, aby v Praze bylo kde bydlet, protože prostě ty byty tady jsou třeba, ale zároveň prostě Praha není nějaký zlatý poklad, který by se tady používali prostě pro zajišťování svých úspor zahraniční. Paní ministryně, teď už budeme mluvit jenom spolu. Mimo jiné, ten nápad s tou daní z nemovitostí, mně to tedy nepřijde hloupé, protože já jsem si zjistil, že třeba v New Yorku, pokud máte třípokojový byt určený a schválený pro nájmu, tak daň z nemovitostí z toho bytu činí $800 měsíčně. Ano. Což je teda... Tak já jenom, jestli teda můžu začat od téma daně z nemovitostí, tak jste si asi všiml, že když jsem ho nakousla to téma, jaké bylo halo na vsi, zejména tedy od obcí, což mě tedy velmi překvapuje, že oni sami by měli mít zájem na to samozřejmě nějakým způsobem právě ty daně realizovat na svém území. Já tady jenom musím reagovat na pár věcí, opět, co bylo řečeno. Je prostě nutné si přiznat, že ty samozřejmě cena bytů roste zejména v Praze a v Brně. To je 69% oproti roku 2005. To je opravdu jako obrovské číslo. V průměru, ale v rámci jiné České republiky je to kolem 30%. Tam ta výrazný navýšení není tak velké. A musíme si položit otázku, proč zrovna tato dvě města tak vylítla. No a to je jednoduché, protože nemají změněný územní plán. A tady prostě můžete to svalovat na vládu, prostě předchozí, to je nesmysl. Územní plán Praha není schopná realizovat opravdu mnoho let za předchozích vlád, se kterými vlastně dneska jste v koalici. Prostě dokud nezměníte stavební uzávěry, neuvolníte pozemky pro bytovou výstavbu, tak i kdyby ministryně pro místní rozvoj stála na hlavě, tak tady nepostavíte jediný byt. Takže s tím prosím musíte začít, musí se s tím něco dělat. My samozřejmě jako stát přicházíme s pomocí, ale je to zejména kompetence obcí se postarat o své občany na svém území a realizovat bytovou výstavbu. Stát má pomáhat a být záchrannou sítí pro sociálně slabší, nízkopříjmové skupiny, seniory, maminky samoživitelky, a proto stát přichází
i s podporou samozřejmě dotačních peněz. A vy mluvíte o 1 miliardě, ale vy vždycky vytrhnete jeden segment z těch věcí. Tak bydlení říkal, mladých, já, ne pan ano, bydlení mladých je 1 miliarda. Výstavba nájemního bydlení pro startovací rok 1 miliarda, jinak to budou 3 miliardy. Integrovaný regionální operační program sociální bydlení 4 miliardy. Podpora komunitních domů pro seniory, domů s pečovatelskou službou, pro zdravotně handicapované, dalších zhruba 1 miliarda korun. To je 7 miliard ročně. Jenom je potřeba to říkat v takovémto komplexu a znovu no, já to právě říkám od toho, aby pomáhal obcím se samozřejmě postarat o své občany. Já to říkal jenom s tou poznámkou, že jako ty Češi o domácnosti si na bydlení půjčili za rok 218 miliard. Ano. Jako 7 je lepších než 1, ale... Ale musíme být přece fér. Když si půjčují někdo jako hypotéku, tak stát jim umožňuje si to odpočítat z daní. Takže tam samozřejmě také ta podpora tam je. A co je potřeba samozřejmě tady také říct, že my třeba přicházíme i s podporou takzvané technické infrastruktury, to znamená, aby si obce zainvestovaly své pozemky inženýrskými sítěmi pro bytovou výstavbu. Ale musí tady fungovat spolupráce státu a obcí. A my samozřejmě podporujeme zejména dostupné bydlení. To je, o čem hovořila paní kolegyně, a za to samozřejmě děkuju. To je ten zásadní, to znamená středně příjmové skupiny, ale jinak samozřejmě hypoteční trh pořád bude tím, že si mohou odpočítat z daní. A co se týká družstevního bydlení, také za to moc děkuju, protože to je jedno z velkých témat, které budeme otevírat. A zase je tam samozřejmě mnoho platform, jak družstevní bydlení podpořit, ale určitě to uvítají mladé rodiny. Ale je potřeba si říci, že fenomén České republiky je ve vlastnictví. My máme 70% bytového fondu v soukromém vlastnictví, protože všichni chtějí byt vlastnit. Nemáme ten fenomén nájemního bydlení a to se teď snažíme otáčet. Tak, paní ministryně, děkuji vám za odpověď a děkuji vám za vaše odpovědi. Já se snažil být spravedlivý, ale těsně tedy, já jsem mimo výseč, jako obvykle, se svojí délkou projevu. Těsně zvítězil pan Okamura, to je ale překvapení, hned za ním paní Klára Dostálová, pan Poc, paní Konečná, pan Peksa na posledním místě, ale jsem se snažil, to musíte uznat. A omlouvám se, jestli jsem někoho trošičku popudil. Každopádně děkuji Mikulášu Peksovi za to, že přišel do arény. Kateřině Konečné, Pavlu Pocovi z ČSSD, Tomio Okamurovi a paní Kláře Dostálové, ministryní místního rozvoje za hnutí ANO, za kvalifikované odpovědi a podle mého názoru za živou debatu. Co myslíte? Jasně. Červená, zelená. Já si myslím, že to bylo soustředěné, kvalifikované a od našich hostů skvělé. Tak a děkuji vám za tu skvělou atmosféru. Omlouvám se, že jsem vám nedal prostor na dotazy, ale vidíte, 5 hostů je prostě moc. Takže vám děkuji i vám u televizních obrazovek a těším se zase příští úterý na poslední arénu v letošním roce a tedy první povolební. Tak. Děkuji vám.